Přátelé, já jsem rád, že moje pozvání k mikrofonu tentokrát přijal pan doktor Ivo Šmoldas. Dobrý den. Já bych se vás optal, pane doktore, jak byste zhodnotil právě proběhlé volby do sněmovny? No tak to mi pokládáte opravdu šílené otázky. No, já jsem takhle s napětím očekával výsledky a doufal jsem, že jak jsem si to představoval, že nevyjde. Jo, protože já jsem si říkal, tak hold, odhad nějaký bych dokázal učinit, ale doufám, že budu zklamán. Jo? A nebyl jsem zklamán, no, což mě dost takhle zničilo, ale zaplať pán Bůh, jak si jsem zvolil správné místo, jak si na seznámení s těmi výsledky posledních sněmovních voleb. Já jsem totiž to všechno pozoroval na Bílé hoře a tam už to má tradici a nějaké ty prohry a debakly, jak si jsou tam jako doma. Nepřemýšlel jste někdy o tom, že byste se stal hlavou státu? No, já jsem samozřejmě, občas se mě na to ptají, jestli bych kandidoval na prezidenta. Já jsem si to nechal projít hlavou a usoudil jsem, že jo, že bych kandidoval. Ovšem za předpokladu, že bych dostal garance, že to vyhraju. Jo? Že já přece už ve svém věku se nebudu namáhat marně. Jo? Ono to vyžaduje značné úsilí a dělat jenom ta kašpara na to mě neužije. Ale už mám zase rozmyšleno, co bych udělal jako první věc po inauguraci. Jo? A myslím, že jsem to vymyslel velmi dobře a že bych tím jako velmi výrazně pomohl jak celému národu, tak sobě. Já bych i hned po inauguraci abdikoval. Jo? Národu by se ulevilo, konečně by se taky mohlo provést i to, co jsem doporučoval už po odchodu Václava Klause, že bychom to měli nechat na 5 let tam prázdný, aby se tam stihlo vyvětrat aspoň. Jo, jak dlouho se bude muset větrat potom, ale to už nevím. Jo, ale po mně by se tam dalo větrat, takže národ by na tom vydělal. A já bych taky vydělal, protože mně by zůstala ta doživotní renta. Pane doktore, od politiky přejdeme k jinému tématu. Jak hodnotíte dnešní mládež? No tak já nemůžu říct, že bych dnešní mládež nějak znal, jak si... Tak konec konců, co to je dnešní mládež, jo? To je taky skupina značně různorodá. No, znám mladé lidi, kteří jsou úžasní ve svém oboru a chytrý, a znám prostě zpratky, který bych nejradši jako umlátil železnou tyčí, ale to má snad každá generace. No, trošku myslím, že jaksi přemíra liberální výchovy jako je omyl, že se nám to starochům potom vymstí, jo. Ale uvidíme. A co Ivo Šmoldas a ženy? No tak já, že v tomhle věku, tak jak říká jeden můj kamarád, v jistém věku už na pohlaví nezáleží, že jo, takže já už jsem takhle za vodou víceméně, ale jinak jako ženu mám, já teď hraju divadlo s krásnými dámami, dokonce se tam po sobě válíme a tak jako je veselo. Jako známý básník, napsal jste někdy své ženě báseň? Já jsem byl spíš tak jako dekadentní veršotepec a ženě jako občas něco, jako a to bylo ještě na gymnáziu takhle. A kde berete ten věčný optimismus? No, já bych to nenazýval optimismem. Já mám za to, že optimismus je zhoubná záležitost, protože optimista vždy čeká jako něco dobrého, neli nejlepšího, a tím pádem jako
je odsouzen k věčné frustraci a končívá sebevraždou tím pádem. Kdežto já mám přístup zcela jiný. To jedna moje dávná kamarádka to kdysi nazvala teorií sekundární radosti. Jo? To prostě jde o to uznat, že opravdu není jediného důvodu, aby cokoliv na světě dopadlo dobře. Jo, to je pravda. No a druhá taková premisa je, že nic není dokonalé na tomto světě. A právě proto, že nic není dokonalé, tak i to, co by mohlo dopadnout velmi špatně, jako občas dopadne jako míň hrozně, než by mohlo. No a to má člověk, který předpokládá vždy to nejhorší, o tom příležitost se radovat. Jo? Takže my pesimisté vlastně máme neustále důvod k radosti, na rozdíl od optimistů. Má Ivoš Moldas ještě nějaký nesplněný životní sen? Já jako životní sny jsem nikdy neměl a ani neplánuju, jo? Protože já vím, že opravdu je pravdivé a platné ono úsloví, že nejlépe člověka potrestáš tím, když mu splníš jeho přání. Ono je dobré, jak si přání nevyslovovat, aby náhodou na ně nedošlo. No. A jak, pane doktore, relaxujete? No, tak já v podstatě relaxuju celý život, že já jsem neustále se snažím být uvolněný, protože nic jiného neumím taky. A ono vlastně, já takhle si užívám světa díky své špatné paměti. Jo? Už senilita jaksi zasahuje a já mívám takové okamžiky, kdy mám za to, že je vše v pořádku, jo? Vše mám splněno a tak. A to mě popadne taková jako radost a potom už začne hlodat ten červíček, že já se podívám tedy do diáře, zjistím, že je všechno jinak, že to bylo jenom šálení tedy paměti, ale zase jako ta chvilka za to stála. No. A taky se umím jako docela děsit všeho. A to je výborný, to můžu doporučit. Já, když se mi nahrne spousta věcí, jo, a já to objevím, tak to řeším, myslím, že velice moudře, protože já respektuju zákon o zákazu diskriminace. Jo. Takže já místo, abych si vybral, koho upřednostním, jo, co budu dělat jako první a co odložím a takhle, to bych diskriminoval ty ostatní, tak já se vyprdnu úplně na všechno a začnu dělat něco jiného nebo vůbec nic. A oni zapomenou. Tak já vám moc děkuju za tento rozhovor, pane doktore. Přeji vám hodně zdraví v budoucnu. Samozřejmě, ať vám vydrží ten váš optimismus a doufám, že se nevidíme dnes naposledy. Takže hodně zdravíčka a děkuju. Já děkuji mnohokrát, taky přeji zdraví i vám. No, já potřebuji jako tělesného zdraví, už se nedočkám, alespoň to mentální bych si rád zachoval, aspoň do příštích voleb.